že nám nehrozí válka, že mezi národy a i lidmi zavládly dobré vztahy a vzájemná podpora, že ekonomika je už stabilizovaná. Radostná zpráva, s kterou přichází Bůh i dnes, se nedotýká hned hmotných záležitostí, ale zasahuje lidské nitro. Tím špuká srdce, kteří se dostali do vnitřních napětí a těžkostí životních stavů a situací, které lze jen těžko unést. A tato zpráva Evangelia je dokáže potěšit, pozvednout, přinést radost místo smutku, vnitřní světlo místo temnoty a šedi, věnec místo popela, jásot místo malomyslosti. Evangelium opravdu přináší pokoj, jak si to přál Ježíš. Pokoj, který nám svět dát nemůže a neumí, ale dává ho Bůh. Tam, kde vstoupí síla této radostné zvěsti, se začne vytrácet mnoho vnějších omezení, problémů a bolestí. Tam, kde je přijat Bůh, se najednou začnou rodit nečekaná a častokrát jednoduchá řešení. Celé jistě někdo namítne, že tento můj pohled je příliš jednoduchý a že to tak nepůjde. Ale všichni známe nějaký příběh, kde řešení přišlo skrze prostého člověka, skrze jeho radu nebo dokonce skrze slovo dítěte. Domnívám se, bratři a sestry, že přišel čas, kdy máme víc hledat radu a pomoc, jak dál u Hospodina. Když vstoupí do našeho lidského života vážná nemoc, jsme schopni podstoupit a zkusit hledat co. Když hledáme dobré zprávy i dnes pro sebe, pro svou rodinu, pro náš život u Boha. A pocítíme, že Bůh tyto zprávy pro nás má, že tyto zprávy dokáží měnit lidská srdce i náš svět. Ať se to stane i při této pouti dnes na tomto místě. Amen.